Čaute lidi, jsem venku s mým kámošem Samem. Čau. A dneska se budeme roztáčet na tutom kolotoči, jsme tady. Ano, a právě hodil klacek ten blbec, takže pojďme natáčet, přepnem to. No teďka jsem já za kamerou a teďka uvidíte tady toho debila, jak se točí. Chceš pomoct zastavit? Je to dobrý, co lidi? Ty, dobrý. Dobrý, náha. Takže nevím, co budeme ještě dělat, že máme ještě čas. Ten blbec, dělásko. Nevím, co budeme dělat. A co? Jo, jdeme něco nazbírat ze stromu, takže čau. Takže teď jsme nazbírali šípky, nebo počkejte. Bobule prostě zralý. No na teď to na zelený, na zelený, ty jsou kyselý a docela dobrý. A moc si nejeste. Jo. Se blběte, hele, jak koukejte na to bejka. Ne? Koukejte. Chcete vidět trošku dole? Nechápu. Máme tak 3 minuty. Ne, víc. Teďka jsme tady 5 minut. Po ní furt natáčíš. Nevím, co budeme dělat, takže mám Víš co? ukážeme tady právě, kde jsme. Jsme právě v Plzni, tady na tom hřišti, neřeknu vám polohu. Ukáž mi točit tam, ale. Takhle tam vždycky. A to uvidíte a tady vidíte. U toho. To super. Jo, dejte nám like, zvoneček a... Ještě není konec, ty debil. No lidi, Takže nenčípej se. a docela dostává. No. Takže máme ještě minutu, tak se tam točit. Tam se točit. Ne, já jsem něco chtěl udělat, zastav. Ty vole, jak jsem mohla vylézt, ty vole. Ty vole. Dělej. Já tě roztočím. Jo, takže 3. Koukejte Spiderman na kolotoči. Takže čau, dejte like, odběr. Čau.